Dobré odpoledne, vážení přátelé. Dneska opět výjimečně máme pořad na dopisy posluchačů od 17. hodiny pouze do 18. hodiny, protože potom je Ivan Votava s monitorem. A od 19. hodin budu mít na po Skypeu samozřejmě pořad s Vladimírem Štěpánem Energetikem, který vám má zase, zase co říci. A protože jsem nechtěl, aby pan Štěpán hovořil až po volbách, tak jsem to musel udělat takhle. Máme před druhým kolem voleb. Já jsem tady říkal zpočátku, že pokud se dostanou do druhého kola kandidáti Aspen Institutu, a to byli všichni kandidáti, kromě Jaroslava Bašty, takže nepůjdu k volbám, protože nechci volit Aspen Institut. Ovšem, pak jsem také říkal, že jsem změnil názor a to proto, že nejsem dogmatik. Jenom dogmatik trvá na svých postojích, na svých názorech, bez ohledu na informace, na změnu situace a není, řekl bych, flexibilní. Já už jsem tady vysvětoval, proč. Teď to ještě jednou řeknu a řeknu další informace. K tomu. Pan generál Pavel, a existuje, já to mám na videu, kde, říka, kde říkal, že je nutné, to bylo před časem ještě, než byla velká volební kampaň, kde je potřeba pomoci Ukrajině i tím, že by tam poslal české vojáky, aby pomohli Ukrajině. Potom když toto video začalo běhat po sítích, tak on se k tomu vyjádřil, že to je fake. A dal na svém profilu video, které hovořilo o něčem jiném. Ale tam tyto slova musel někdy někde říci, protože to byly slova, která zazněla. Jestli byly v jiném kontextu, nebo jestli byly jinak, ale řek tam jasně toto. V té debatě s Andrejem Babišem na české televizi potom vysvětloval, že to mínil jako pomoc humanitárním konvojům. Vážení, je úplně jedno, jestli pošlete vojáky do válečného státu, do válečné vřavy, s tím, že mají chránit humanitární konvoj nebo humanitární pomoc protože ji musí ten konvoj v té válečné zóně vránit ze zbraní v ruce a pokud by byli napadeni, musí střílet. Je úplně jedno, zdali by tam ti čeští vojáci do konfliktu na Ukrajině šli jako bojová jednotka a jako ochrana humanitárního konvoje, což je totéž. Takže já se domnívám, že pan generál Pavel pokud se dostane k moci, a já se obávám, že to je tak díky Hewitt Packard, co bude počítat ty hlasy, že to je tak nastavené, tak nás nečeká nic dobrého. To je jedna věc. Druhá věc, která mě zarazila, a to jsem četl na mainstreamu, po, pan generál prohlásil, že pokud se stanu prezidentem, nastolím řád a pořádek. Vy z vás, kteří posloucháte anebo znáte historii a zabýváte se historií druhé světové války, nástupu fašismu, nacismu v hitlerovském pozdějším Německu, tak něco podobného říkal v předvolební agitaci v roce 1931 Adolf Hitler, když založil svoji NSDAP. Proto mě to tak zarazilo. A proč jsem se rozhodl, že půjdu hodit můj svůj hlas generál, teda uh, Andrej Babišovi? Za prvé, já mám bydliště ve Staré Boleslavi, žijí tady na vesnici Ukladna, takže já musím jet 80 km volit. Není to jet buď pod celou Prahu, to je asi 72 kilometrů, a je to tam strašně zaspané, anebo to beru přes Mělník, tam je to asi 85 km, ale je to rychlejší. Přesto tam v sobotu pojedu volit. A řeknu vám proč. Protože nechci, aby nás prezident zavlekl do války. Andrej Babiš řekl jasně v debatě s české televizi včera, že on nevydá rozkaz aby česká armáda šla do války, ani nevyhlásí Ruské federaci válku. Pan generál, u pana generála Pavla si tím nejsem jistý. Další důvod je, a to není pan Andrej Babiš jako oligarcha, můj šálek kávy, ale dalším argumentem, proč budu v podstatě absolvovat 85 km tam a 85 km zpátky, jenom abych tam hodil ten lístek, tak je ten neoddiskutovatelný fakt, že Andrej Babiš zaměstnává ve svém koncernu Agrofert na 60 tisíc lidí. To znamená, dává práci a obživu 60 tisícům lidí. Komu dává obživu generál Pavel? Andrej Babiš. Platí daně v České republice aspoň to několikrát zdůrazňoval, to znamená, že přispívá do českého rozpočtu. Máme tady více jak 10 tisíc firm a firmiček, které se přihlásily v daňových rájích, ať ať už na Kypru nebo na Kajmanech jako Judpakár, který, který bude počítat ty hlasy podvodně samozřejmě, a tyto firmy a firmičky jsou tam přihlášeny právě, protože se tam platí strašně nízké daně. Nedostávají tedy, Nedávají tedy do českého rozpočtu ani korunu. Andrej Babiš platí daně v Česku. A navíc Andrej Babiš prohlásil už před lety a zatím jsem se nikde nedočetl, že by to nedodržel, že celý svůj plat bude dávat na dobročinné účely, protože ten plat nepotřebuje. Kdyby to změnil, tak by toho byly plné noviny, plný internet. Zatím jsem nic takového neslyšel. To je další důvod, proč to pojedu hodit Andrej Babišovi. A teď jsem se dozvěděl, a já vám přečtu, co jsem se dozvěděl. Tomarérova nemocnice v Praze získala unikátní přístroj, který dokáže odhalit smrtelné, smrtelná nádorová onemocnění a pacientům ušetří bolestivé vyšetření a tak dále a tak dále. Jeho hodnota tohoto přístroje je téměř 6 milionů korun. A nemocnici tento přístroj pořídila nadace Agrofertu. Nikde se o tom nenapsala ani řádka. Kdyby tento přístroj udělala nadace třeba člověk v plísni nebo nějaká jiná nadace, tak to dneska ví celá republika, je to do nekonečna opakované. Stejně jako jeho peníze, které jdou na dobročivé účely, tedy plat, stejně tento dar nadace Agrofertu v hodnotě 6 milionů korun téměř se nikdy neprezentoval. A dále. Je to nějaký nový pří, přístroj s elestografii pomečka 604. A další velkorysý dár. E, nem, všichni máme v paměti strašlivé neštěstí na Jižní Moravě to tornádo. E, svobodné rádio, jak jistě víte, vypsalo speciální sbírku a během deseti dnů jste vy, skvělí naši posluchači, poslali 180 tisíc korun. Z toho se musela zaplatit samozřejmě poměrně velká daň a tuto daň jsme zaplatili z našich prostředků jako náš dar těm postiženým na Moravě. To byl náš příspěvek, abychom tam jim to nesnižovali, tou daní, kterou jsme museli platit. A jak víte, odvezli jsme to přímo dvěma rodinám, které žijí na jednom velkém pozemku a spadly jim dva baráky. Jak rodičům, tak dětem a vnoučatům. A Andrej Babiš přispěl podle informací, které jsem získal, na Moravu, postiženou tornádem, celkem 700 tisíci korunami. Četli jste o tom někdy něco? Četli jste někde o tom něco, že by nějaká jiná politická strana poslala těm lidem finanční podporu? A v takovéhle výši? Já ne. Tak a nikde jsem se nedozvěděl, že by nějakou podobnou částku darovali ti, co chtějí po volbách vést republiku. Fiala, SODS, Stanjura, Rurečka, Pekarová, výborný, no Rakušán, Farský, vůbec všichni, Bartoš, Richterová, Ferienčík. Slyšeli jste někdy, že by někdo z těch pěti z policajtů, věnoval ze svého nějakou částku lidem postiženým tornádem? Já ne. A nejenom to, ale nejvíc tady zve pan Kalousek. Ani o toho jsem neslyšel, že by něco poslal, ale to je jedno. Takže to je další důvod, proč budu vážit tu cestu v těch podmínkách nepříznivých zimních, aspoň u nás tady napadlo dost sněhu, abych tam hodil hlas Andrej Babišovi. A domnívám se, že takto bychom se měli zachovat co nejvíc. Protože pokud, vážení posluchači, pokud bude ty hlasy, a to bylo v prvním kole, poměrně vyrovnané, tak ten prokletý Hewitt Packard, který je ovládaný firmou Exos, e S Exos, nebo tak nějak, Exxon, Exxon, který zmanipuloval prezidentské volby, to znamená, že tady. Takže pokud by ten rozdíl byl velký ve prospěch Babiše, tak by se to manipulovalo hodně, hodně těžko. A takže já z tohoto místa apeluji na vás, na všechny, že je nutno jít a hodit to Andrej Babišovi a znova opakuju, Andrej Babiš není můj šálek kávy, ale on dal v nejvíce sledovaném časem v české televizi veřejný slib, že pokud by on byl prezidentem, takže Českou republiku do války nezatáhne. A jestli máte ještě naživu, já už teda ne. Lidi, jak moje rodiče, kteří zažili válku, tak já jsem o tom hodně slyšel. Já válku nechci. Já jsem zažil 21 srpna sr. sr. u rozhlasu, Tam zemřeli dva lidé a střílelo se tam. Tank přejel autobus který mu tam postavil autobusák do cesty, on ho přejel. Tak jsem si uměl představit, co to znamená válka. A to je jenom malá ukázka toho, jak to opravdu ve skutečnosti vypadá. A navíc je to válka, do které nám opravdu nic není. Ukrajina není členem Evropské unie, není členem NATO, nevážou nás s ní žádné, eh, žádné smlouvy vyplývající z těchto dvou Organizací, takže nevím, proč bychom my měli posílat naše vojáky a vyhlašovat nějaké války a tak dále. A tak dále. Stačí jenom, že nám už ta válka v Ukrajině sebrala z peněženek šílené peníze, tak oni se na to jenom vymlouvají, ale znova opakuju, je to opravdu, opravdu nutné, abychom se snažili. Aspoň snažili nedopustit, aby generál Pavel byl na prezidentském místě. Navíc, jestli jste sledovali tu nedělní debatu, tak generál Pavel je velmi slavý diskutér, nemá znalosti, nemá vědomosti o ničem, nikdy nebyl v politice, to znamená, že on je jen a jen poslušná loutka, kterou si tam Deep State a kterou si tam globalizátoři a globalisté dosadili. Pojďme se snažit hodit jim do toho vidle. Oni měli totiž původně, a to vím od člověka, který má dobré informace, že byli původně, to bylo naplánované, že do druhého kola se dostane Pavel a Nerudová, aby měli jistotu, že jeden z těchto loutek globalistů se do prezidentské funkce dostane. Andrej Babiš jim do toho hodil přes ohromnou, ohromnou proti proti němu a dlouhotrvající. A třetí důvod a poslední důvod. Proč to hodí Andrej Babišovi? Protože mu od samého začátku nemůže přijít sluníčkářská obec, Pěti a tí leti lidé z Rádcovští, mu nemohou přijít na jméno. Nemohou mu přijít na to, na jméno a proto proti němu je a, a, a dehonestují ho. Bylo to vidět na tom nesmyslné kauze Čapí hnízdo, když ho soud nakonec osvobodil. A já vám řeknu proč, protože Andrej Babiš sice sliboval, že to udělá, ale ne, ne, nesplnil. Ví o tom, co se tady děje? Bylo to už na internetu, Byli se v krátkosti. Pánové SDS, ČSSD, ale i současní pětikoaličníci, někteří, si před časem udělali velmi výnosný miliardový kšev s elektřinou. Založili si ty firmy na tu, na tu velkokapacitní přenos těch elektřin a my je platíme tyhle ty přenosové sítě. No a oni si to založili se soukromou bankou, jejich akcionáři jsou na doručitele, tudíž ne na jméno, takže to nedohledatelné. A jdou jim tam z našich peněz a proto je také ta elektrika tak drahá u nás a musí být. A taky mi jdou do této banky a jim. A je to zlodějna prvního řádu naprosto legální. No Andrej Babiš to chtěl odhalit a chtěl to zničit. Prej, nevím. Ale každopádně, každopádně budu volit a já si myslím, že je nutné, se, budu lepší je tam mít babiše než Pavla, protože já opravdu se nechci dožít toho, aby Česká republika šla zase do války. Česká republika nikdy nikomu nevyhlásila válku. Ani za první válku vyhlásil Rakousko-Uersko, čeští poslanci nikoli, v tehdy do rakouského parlamentu. Česká republika nevyhlásila válku německé třetí říši. Česká republika by neměla vyhlašovat válku nikomu. A neměla by se jí aktivně účastnit, protože to není naše válka. Je to strašlivé. Já jsem se nedávno dočet, že na obou stranách umírá umírají deseti tisíce a sta tisíce mladých lidí. Je to neštěstí. Tím, že se slabší strana podporuje všemožně zbraněmi i vojáky, dobrovolníky. A v případě amerických vojáků, kteří tam bojují a velí jim všem, což vyplynulo z rozhovoru na francouzské televizi, a byl ten rozhovor potom podrobně popsán ve francouzském listě Figaro, tak tam ten novinář byl a tvrdil, že se tam setkal s veliteli celé válečné, celých válečných operací Ukrajiny proti Rusku a byli to američtí vojáci, američtí generálové, američtí strategové, vojenčtí. A pak jsme se dost, jsem se dozvěděl, že tam byli zabiti dva američtí vojáci, kteří bojovali z řad námořní pěchoty americké, byli označeni ve Spojených státech jako dezertéři, takže tam bojuje asi 10 tisíc dezertérů. Není to naše válka znova to opakují, a nechci, abychom měli prezidenta, který bude podporovat snahu pana Fiali premiéra, jim, mimochodem, nejlepšího ukrajinského premiéra, jakého kdy měli, aby ho podporovali v těchto spádech. Tak asi to. Teď tady mám další velmi, ale velmi důležitou informaci, kterou budu opakovat v týdnu i v různých pořadech, aby to slyšelo co nejvíc našich posluchačů. Jak jistě víte, 1. února má se konat soud se Svobodným rádiem. Na té, žali, na té lavici obžalovaných by měla sedět předsedkyně spolku Sonja Zikmundová a tři, jsou tři osoby, tedy já, Josef Skála a spisovatel Jiří Václavík, Šifrín. Jenomže Sonja Zikmundová jde 26. ledna na velmi vážnou operaci oka, protože má na oku utrženou sítnici a bude ji operovat 26. Sám primář očního oddělení střešovické nemocnice. Po této operaci musí následovat 14 dní rekonvalescence, protože v tom oku bude mít nafuknutý plyn, který by jí měl tu sítnici přilípnout, přitlačit a přilípnout. A musí 14 dní nesmí nic dělat, a musí povětšinou ležet na břiše s hlavou dolů a když už by nemohla vydržet ležet, říkal lékař, očař, tak musí sedět se maximálně skloněnou hlavou, aby ta operace úspěšně dopadla a Soně na to oko viděla. Když jsem tohleto říkal našemu právnímu zástupci, tak si vyžádal lékařské potvrzení, takže dneska jsme mu posílali lékařské potvrzení s tím, že je tam napsáno, že Sonja Zikmundová potřebuje po dobu té rekonvalescence samozřejmě pomoc, potřebuje opatrovnictví. Musí někdo, musí někdo uvařit, musí někdo nakoupit, musí někdo se postarat o tu domácnost navíc, když tady je invalidní syn, který nechodí, takže nemůže tyhle věci dělat. A tak tam uvedli lékaři, že to budu dělat já, když spolu žijeme. Tento Lékařský dokument nebo zprávu, jsem dnes zaslal svému právu nebo našemu právnímu zástupci, a když jsem s ním hovořil, jak my jsme se dozvěděli datum operace ve Střešovicích, tedy 26. ledna, tak to máme za tři dny, tak okamžitě tvrdil, že prožádá soud. O odročení z tohoto závažného důvodu, který nastal z objektivních příčin. Zde se nejedná o nějaký akt záměrného zdržování. Zde se nejedná o žádný taktický tah. Tady se jedná opravdu o vážný lékařský zákrok a následnou rekonvalescenci a pomoc. Takže právní zástupce bude žádat soud o odročení právě z těchto důvodů. Jakmile budeme něco vědět, určitě to vám, kteří jste se nás tam chystali jít podpořit a podle vašich reakcí vás bylo hodně, já vám za to moc a moc děkuju, tak prosím vás sledujte vysílání Svobodného rádia Protože jakmile bude mít náš právní zástupce nebo firma, která nás zastupuje, informace o tom, jak se k tomuto postaví soud, budu o tom včas informovat. Tak abyste tam, kdyby to náhodou bylo odročeno, tak abyste tam nevážili v tomto zimním počasí zbytečně cestu. Já si velmi vážím, stejně tak jako Sonja Zikmundová podpory vás, našich posluchačů, celého svobodného rádia a zároveň i podporu dalších dvou obžalovaných. Ale znova opakuji, bude náš právní zástupce žádat o odročení soudu, konání dne soudu z vážných zdravotních důvodů. Původně byl soud stanoven na 19. prosince. Ale z dalších závažných důvodů požádal advokát pana Josefa Skály o odročení a soud mu vyhověl. A tak náš právní zástupce předpokládá, že tyto důvody jsou natolik závažné, že by soud mohl být odročen, dejme tomu na začátek března nebo tak nějak. Uvidíme. Každopádně jakmile bude náš právní zástupce mít informace od soudu, jak se k tomuto problému postaví, budu o tom informovat vás, naše posluchače. Tak to bylo to, co jsem chtěl vám důležitého říct a mám ještě jednu prozvu. Vzhledem k tomu, že vysílám tento pořad od 17. hodiny, tak vás tady je asi zhruba třetina než obyčejně, tak vy, kteří se znáte s dalšími našimi posluchači, tak jim to dejte prosím vědět, aby zbytečně nevážili cestu do ty Prahy na ten ovocný trh. Pokud, znova opakuji, pokud ten soud tyto důvody uzná a jednání odročí. Tak to bylo asi to, co, důležité, co jsem vám chtěl říci. Teď tady mám, já se podívám, jestli tady nejsou žádné nějaké SMSky, je jich tady dost, takže já tady mám nejdřív přečtu e, mail, který mi poslal Mirek Suchopár, jeden ze skvělých lidí, kteří společně s Katarínou Benke e, scháněli podpisy pro Josefa Skálu a teď jsou velmi aktivní na podporu, podporu nás, Svobodného rádia a nás obžalovaných tří. A ten mail, který mi přišel teď, tak je docela závažný, tak ho přečtu. Dobrý den, velmi vážený pane Kapale. V sobotu jsem se vracel z demonstrace domů autobusem a nechtěně jsem si poslechl hovor dvou mladých dívek. Žen, řekl bych tak ve věku 30 let. Pro mě je generál Borec, pro ně je generál Borec, a ti, co volí babiše, jsou tupci, idioti a debilové. Neudržel jsem se a sledovým klidem jsem jim řekl, ano, můžete volit, koho chcete. Proti tomu nic nemám. Ale uvědomte si, že pokud bude prezident ten generál, mohl by podepsat mobilizaci, a naši lidé by museli do války. A mohlo by se stát, že by třeba váš manžel, musel narukovat. A mohlo by se stát, že by se vám vrátil mrtvý. Nedej Bůh, aby se tak stalo. Nedej Bůh. Ale ptám se vás, jak byste si to poté srovnala se svým svědovým? Možná byste si řekla, že já kráva to hodila generálovi. A ještě než půjdete volit, zeptejte se svého manžela, jestli by se mu chtělo jít do války a zabíjet lid, lidi, a jak se roz, pak se rozhodněte. Chvilku bylo ticho a asi po půl minutě mi jedna řekla další debil, který půjde volit babiše. Mám ještě něco dodávat? Pro boha. Kde skončil zdravý selský rozum? Píše Mirek Sukopár. Já bych jenom ještě dodal, že tyto vážené mladé ženy vůbec neznají současně znějící braný zákon. My sice nemáme povinnou základní vojenskou službu, ale braný zákon existuje a ten tady je. A v tomto braném zákoně se uvádí, že brané povinnosti podléhají všichni lidé České republiky od 18 do 60 let. Tedy včetně žen. Prosím pěkně, včetně žen takže by se docela klidně, v tom případě, kdyby to tak dopadlo špatně a generál Pavel vyhlásil mobilizaci, takže docela možné, že tyto dvě osoby ženského pohlaví, doufám aspoň, že mají ženské pohlaví, že nemají nějaký 86. nebo který, tak, že by potom radostně nastoupili na určené místo a šli by plnit své válečné úkoly. To bych jenom k tomuhle tomu ještě dodal. Takže děkuju Mirkovi Suchopárovi a znovu říkám, skvělý člověk Mirek Suchopár, děkuju mu moc, co pro nás všechny dělá. Stejně jako neméně skvělá Katarina Benke. Tak, teď tady je telefon, tak vydržte chvíli, já si beru sluchátko. Tak, už se slyšíme. Eva Ostrava, dobrý večer. Dobrý večer. Uh, Taky půjdu volit samozřejmě, babiše, mám to za rohem. A měla bych jenom otázku, jak to, že musíte jet až tak daleko, 80 kilometrů, volební místnost tam nemáte blíže, nebo jak, jak to vlastně? Samozřejmě jsem těch 80 kilometrů mohl dojet a vyřídit ano? si volický průkaz. Mm -hmm. Ale každopádně bych tam musel jet tak jako tak. Tak proč bych si aha. dělal, jel tam, Ahoj. dělal si voličský průkaz, mhm. čekal tam někde frontu, abych potom mohl mhm. volit tady, když tam mohu zajet k těm volbám a hodit to přímo do té urny a zase hned je zpátky. Aha, aha. A, mlajk, tak nevím. A, a proč potřebujete ten voličský průkaz v místě vašeho bydliště? No, protože takový je zákon, já tam mám trvalé bydliště v té staré Voleslavi. Aha. A nežiju tam. Právě kdybych se přihlásil sem, tak, tak bych mohl tak... přijít, a to jsem říkal, tak bych mohl přijít o dům, který jsem stavěl, a to já nechci, proto tam aha, mám to trvá jasné. A teď už mi to jasné. Jo, <laughs> Takže děkuji za vysvětlení. Já jsem si jenom říkala, já jsem si jenom říkala, že takovou dálku musíte jet, že to je jako... Ne, ne, Ať ne, to, ne tohohle, to je z tohohle toho důvodu, prosím. Aha, tak to ano. Takže ať dobře dojete v tomhle počasí je špatném. A paní Zikmundové přejí, ať jí operace do, dopadne dobře. No já jí to přeju taky moc, protože je to opravdu, opravdu je to závažná nemocní operace, závažná. Ano, oči jsou, oči jsou důležité. Hmm. To je jako... a, a právě proto, když jsme se dozvěděli, že to bude operovat přímo primář, který si na ní vyčlenil to času, tak je vidět, že to není žádná legrace. Že to není legrace. Takže ať to dobře dopadne všechno. Všechno, já si to taky moc přeju. Děkuji. A já e, děkuji za odpovědní otázky. Uhum. A dobrou noc, nebo nasledanou, ještě pořád bude dál pokračovat. Už se těším na pana Štěpána. Ano, má bude tam, nové bude nové tam za nové novinky. Už jsme se, se domlouvali po telefonu. Takže díky. Ano, ano, dobře, děkuji, děkuji taky. Nasledanou. Tak já se podívám na SMSky, protože říká, máme, máme, omezený čas jenom do 18. hodiny, tak abych teda těch SMSek vzal co nejvíc. Dobrý večer, pane Kapale. V pátek jsem nemohla sledovat pořád s panem Skalickým, a bohužel v archivu není. Co se týče voleb, souhlasím naprosto a mám strach, že tam generála nad spou. Zdravím vás a volím poprvé Andreje Babiše. Blanka, to je z Brna. Já taky poprvé budu volit Andreje Babiše. Taky poprvé. Taky jsem nikdy ano nevolil. A co se týče toho pořadu s panem Skalickým, tak to dává Martin dokát na Facebook. Eh, a teprve, až to proběhne na Facebooku, já už jsem to vysvětloval, proč je to dělané tak se to dá do našeho archivu. Je to kvůli tomu, že bylo spoust, nebo byli někteří takový vykukové, kteří, když jsme to dali hned, ty pořady, jako aktuální do archivu, tak si to stáhli, dali si to na svůj web a vydělávali peníze na našich pořadech. Tím, že se to dá nejdříve na Facebook, o tam, tam je to trošičku složitější, to si se dostahovat, tak už to není aktuální a tak my se bráníme, tomu našemu, tomu kradení těch výkuků našich pořadů. Takže bude to tam, pan Skalický byl jako vždycky vynikající, je to jeden z nejlepších našich odborníků, které tady máme. Tak vemu teď další telefonát, který nevím, protože to nevydržel pán nebo paní, kdo volal, takže vemu SMS-ku. Zavím, pane Kapalé, přesně tak to mám i já, se sebezapřením půjdu volit Půjdu volit Babiše. Teďka se mi to ztratilo, takže já vemu nejdřív ten telefon, který mi to překryl tu SMS-ku. Dobrý večer nebo dobré odpoledne. Slyšíme se? Eh, ano, slyšíme. Pane Kapal, prosím vás, tady posluchač Josef Zřežkova, co říkáte na to, že že Okamura nepodpořil Babiše? Eh, Okamura řekl naprosto jasně. SPD nepodpoří kandidáta pěti koalice. Je to jasný? A stište si, když mluvíte do ráda, tak se musíte nezjistit. Každému normálně uvažujícímu člověku je jasné, že jestliže jsou dva kandidáti a jeden kandidát je pěti koalice, tedy generál Pavel, a Okamura na své tiskové konferenci jasně řekl, že nepodpoří SPD kandidáta pěti koalice Pavla, on nemenoval, ale řekl kandidáta pěti koalice, tak je naprosto jasné, že podporuje toho druhého, není? Hm. Dobře, já teda měl tu informaci, že to je, přes... okamura... To, to je přesně ono, víte? To je přesně ono. Takový lži šíří právě eh, ti příznivci pětikolky. Byla tisková konference, bylo to na internetu, bylo to na Facebooku, bylo to všude, kde to Tomio Okamura jasně a zřetelně řekl, SPD nepodpoří kandidáta pěti koalice. Dobře, to mi stačí, já jsem totiž podporovatel Okamury a jsem rád, že jste mi to takhle vysvětlil. Děkuju. Dobře, děkuji, mějte se hezky a na naschle. No, taky, naschle. Přištu tu, tu e, SMS-ku? Pavel to nesmí vyhrát, jinak je s námi konec. Lidi si vůbec neuvědomují, co nás po jeho zvolení čeká. Budou vše svádět na Putina a na vše ostatní, jen aby si nepřiznali, že volili špatně. Bůh s námi. Posluchačka Jana z Olomouce. Víte, paní Jano, ono to je ještě horší, než si dovedeme představit. Tahle ta pěti koalice totiž tady má pod palcem 108. -kou, 108 -kou sněmovnu tím, jak v roce 2021 a v roce 2022 volili lidé, voliči České republiky, tak mají i plně obsazený senát, kde po nekandidování skvělého Jaroslava Doubravy je tam jediný kandidát, který se, nebo k, m, m, jedině dvě senátorky, které se tomu příčí, tomu, tomu válcování, to je paní paní Kovářová a paní zvěrtek Hamplová. Jenomže jsou jenom dvě a ty tam vůbec nic nezmohou. A teď, kdyby usedl na Pražský hrad Pavel, generál Pavel, tak by ovládali veškerou administrativu tady u nás. A uvědomte si prosím, že prezident jmenuje soudce a ústavní soudce jenom prezident to jmenuje. Jak by to asi dopadlo? Podívejte se, Rychecký, co udělal v loni nebo předloni ve volbách sněmovních. To bylo neústavní, protiústavní, ale on to kecal a ta platilo to. Kdyby tam byl generál Pavel, půjde tam volit, až mu skončí mandát příští rok Rycheckému, pokud ho prezidenta Zeman ještě nakonec neodvolá teďka, tak by tam byli zase v těch soudech jeho lidé. A soudy vždycky soudí, co svět světem stojí ve prospěch toho, kdo je platí. A platí je stát. Takže je to jasné, ve prospěch čí takový soudci soudí. Proto je důležitý ten Andrej Babiš. Tak tady, tady, je otázka, která, ta SMS, která není podepsaná, taky nečtu. Tak, a je tady další. Největší nepřítel soubory jsou spokojení otroci, psal Albert Einstein. Hezký večer, milena Slíšková. Máte pravdu, Albert Einstein byl velmi, velmi moudrý muž. A když jste citovala takového velikána světového, tak já budu citovat teď ještě jednoho, mnohem a mnohem staršího. Je považován badateli a vědci za jednoho z největších vůbec myslitelů světa všech dob, a to je Sokrates. A ten prohlásil, že pro dobyvatele je nejlepší národ ten, který tleská svému zotročení. A to jsme my. Tak jdeme dál. tady ještě, ještě jedna sms -ka. Dobrý večer, proč Tomio Okamura veřejně nepodpořil Andrej Babiše? Znova to opakuji. Andrej Babiš se nezachoval, a to si musím, musíme přiznat všichni, v době covidu jako správný premiér. Šel na ruku všem těm globalistickým manipulátorům, který si na nás vymysleli ty nesmysly s těma lockdownama, s tím, eh, s tím prosazením zákonného, zákonné povinnosti se nechat očkovat. Dneska už se ví, že ten Pfizer byl neúčinej, že to je svinstvo, že z toho mají lidi veliké problémy a babi se proti tomu nepostavil. Proč by ho měl? kamora, který proti němu bojoval, takhle viditelně podporovat. Pro každého člověka, který umí přemýšlet a uvědomí si, že politika se dělá jiným způsobem než polopaticky, tak je naprosto zřejmé, že tím, že řekl, že nepodpoří SPD kandidáta pěti koalice, řekl všech. Tak mu telefon další. Dobré odpoledne nebo dobrý podvečer. Halo? Ano, slyšíme se, můžete mluvit. Ano, tady je Bukáčková z Vysočiny. Dobrý večer, zdravím vás, pane Katale. Já mám takový technický, ticha, technickou záležitost. A sice, prosím vás, já si nesedu český, český rozhlas ani českou televizi. Můžu tedy mít zkreslený pocit, ale mám obavu, že málo se ví ve veřejnosti, že teď ke druhému kolu nedostaneme domů volební lístky. Že volební lístky vlastně každý si vyzvedne až ve volební místnosti. Tak jde o to, aby si řada starších lidí třeba nemyslela, že vlastně už nebudou další volby. Jo? Myslím si, že by bylo dobré při každé příležitosti nějakým způsobem to ventilovat, pokud možno. Děkuji za připomínku. Moc a moc. Já jsem to zapomněl. Moc jste mi pomohla. Děkuji moc. Tak mějte se dobře a hlavně, aby to taky. všechno dobře dopadlo. Nachraná. Ano, vážení přátelé, ono už v tom prvním kole byly některé obce, které se vyprdly na placení a roznášení volebních lístků. Brandy s Lebem Stará Boleslav byla jednou z těch obcí, protože my jsme do, nám do místa bydliště vůbec nedostali žádnou obálku s volebními lístky při, první kole, při prvním kole volby prezidenta. Naopak tady na Kladensku to do schránky přišlo. Takže to záleželo na obcích. Je potřeba, abyste všem starším spolupčanům, příbuzným, rodičům, já nevím komu všemu, kteří nemají internet, protože já taky nesleduju českou televizi ani rozhlas, tak nevím, jestli to tam říkali, ale obávám se, že to tam schválně neřekli, aby chodili volit a tam si řekli o lístky. Protože ty lístky ve druhém kole, stejně tak jako při volbě prezidenta Zemana ve druhém kole posledních, se už neroznášejí. Je to potřeba těm hlavně starším lidem, kteří jsou voliči, ano, protože když se podívám na elektorát voličů Andreje Babiše, tak to jsou většinou starší lidé a důchodci. Je to potřeba jen to všem, říct polopaticky. Běžte k volbám, dostanete tam lístky, obálku, kde tam bude Babiš Pavel a hojte tam Babiše. Protože ti lidé opravdu, co říkala paní posluchačka, moc krát za to připomenutí děkuji, já jsem na to zapomněl to tady na to upozornit, tak by si mohli mnozí ti starší lidé domnívat, že se asi volit nemusí, když tam nedostane ty jistky, nebo že se volit nebude. Takže děkuji moc, to je opravdu, opravdu velmi důležitý aspekt. Já tady mám ještě takový, jako, proč tady nejsou teď léky? Teď se podívám do, do mailu, do druhého počítače, protože když tady, když nemám vysílání po Skype, tak můžu mít druhý počítač zapnutý. Takže možná tady, když bude někdo volat, tak já to neslyším, takže to nevidím. Tak tady se jasně píše, proč nejsou léky v lékárnách. Jo, a všichni to vidíme. Tak já tady mám. Interpelace vlády 12. ledna 2023. Osm kamionů našich léků vyvezeno na Ukrajinu. Premiér Fiala musel na tuto interpelaci, byla to interpelace se SPD, přiznat, že vláda vyvezla 8 kamionů léku na Ukrajinu. A tady tvrdili, že nám, a to tvrdili prosím pěkně mě osobně, když jsem byl v lékárně, že Čína nám to nedodala. Takže Čína samozřejmě nedodává tolik, protože by dodávala, když na ní tady ti pětikolky tak nadávají. Ale ty léky by tady byly, aspoň některé a ve větším množství, kdybychom neodvezli 8 kamionů léků do Ukrajiny. Samozřejmě jako dar bohatého Česka nebo bohaté České republiky, která je tak bohatá, že si může dovolit platit ukrajinským válečným uprchlíkům z míst, kde se válčí tisíc kilometrů daleko, tolik peněz, že už to stálo málem 50 miliard, který jsme jim dali, No tak proč bychom jim nezaplatili a nedarovali osm kamionů léků? A naše děti, které tady řádili ten RS virus, tak lékaři tam, to jsem četl, prosím pěkně, radili, když nebyly léky, byl to nurofen na ohorečku dětskou, aby dětem dělali studené zábaly v nějakých laňtusích, prostě radle česky. Tak, jako se to dělalo před stolety, nebo více než před stolety. Takže takhle jsme to dopracovali. A mě osobně řekli v lekárně, byla to lekárna doktor Max, když jsem si tam šel koupit endiaron, to je na tak mi bylo řečeno panem lékárníkem, nebo pracovníkem té lekárny, jo, endiarony nejsou, protože nám je nedovážejí z Číny. Čína nám je nedováží. A já jsem se někde doslechl a dočetl, že právě v těch, en, těch eh, kamionech bylo velké množství balení endiaronu. Takže asi tak. Další telefonát Dobrý, Dobrý večer. Dobrý večer. Tady je Ruda z Prahy. Já jsem chtěl ještě k tomu volbám doporučit jednu maličkost. A to, že ten druhý lístek tím pádem, by každý měl zničit a nenechávat ho v tom ano, ano, volí. Ano, to už jsem říkal: při prvních volbách. Eh, ano, prosím vás. Jenom, je... jenom to připomínám. Ano, děkuji. Děkuju, další dobrá připomínka, děkuju moc. děkuju moc. Jinak souhlasím s tou volbou <coughs> André Babiše. I ten pořad, který jste měl před týdnem, byl naprosto perfektní, jak jste dokumentoval teda pozadí toho, <coughs> Pavla. Ano, ano. Snažím se to šířit, ale narážím na to, že lidi nejsou ochotní informace zpracovávat. Někteří teda, bohužel. Je to celkem logické, protože mají vymítý mozky. Přesně a jsou povočkovaný. A jsou, a jsou navočkovaní. možná <laughs> je to i tím. <laughs> No, no, no. Děkuji za pořád no. a těším se na večer na další. Děkuji. hodně zdraví i paní teda Soně a věřím, že všechno dobře dopadne. Já taky věřím, že všechno dobře dopadne, no ale víte, nervy jsou to veliké. Jo. Jsou to veliké nervy, protože přece jenom oči jsou oči. No já zrovna včera jsem byl za kamarádem, stejně starým jako já v nemocnici, nám je 80. Hmm a měl malou mozkovou příhodu hmm. a e, za pať teda za deset dnů prošel hmm. kyslík, aro, Jípku a teď už je na neurologii a vypadá to dobře. Jako, jo. Tak, tak, je takže, to, tak je to dobrý, tak je to dobře, ano. Takže mu přejeme tak je, taky hodně zdraví. Děkuju a e, já teď mám takový heslo, držme se vertikály a očekáváme jenom to nejlepší v hojnosti. Mm -hmm. Ano. Protože optimismus pomáhá člověku žít. Přesně. A pokud se člověk přilaďuje k tomu pozitivnímu názoru, tak vlastně ho programuje. Ano. Jo. Je potřeba, pokud ten strach na člověka jde, tak na vím o tobě, a jak si přišel odejdi a nedávat mu energii Děkuju za Krásný slova, ano, máte pravdu. Jo, je to velmi jednoduchý. A i Komenský říkal, že život je škola boží moudrosti. Takže vlastně všechno, co se nám děje, má směřovat k tomu, abychom zmoudřeli. Některým se to daří líp, některý jako na to zatím nemají. Jako ale myslím si, že klasik Komenský jako je, jak bych řekl, jeho myšlenky jsou stále platné. A uh, on říkal: všechno se dá vyřešit jen jemným teplem lásky. Mm. Nebo s láskama láska má tu nejvyšší moc. Přes všechny negace, to už dodávám já. Jo. Takže mm. pokud se vlastně do každého jednání nám podaří dát víc laskavosti, tak uh, ty vztahy, které teď jsou vyhrocený zase se vrátí jsem tam byl a dokonce jsem ocenil i tu bohoslužbu, která byla... Já bych jenom poprosil o stručnost, protože už nám ubývá čas. čas. No, ta modlitba za vlast, která byla v neděli, dá se to pustit v České televizi ze záznamu, byla naprosto perfektní. Přeju všecko dobrý a těším se, že někdo naslyšenou. Naslyšenou, děkuju. A já bych jenom dodal, ano, prosím vás, já už jsem to říkal při první volbě, že neházet ty nepoužité lístky do těch do košů, co tam jsou v těch volebních místnostech, protože nikdo nemůže zaručit, že se ty volební lístky nevymění v těch obálkách. Takže já jsem to dělal tak, že jsem zkrátka, eh, protože jsem dostal ty volební lístky taky až v té, v volební místnosti domů to nepřišlo, domů, tak jsem tam dal Jaroslava Baštu a ty ostatní lístky jsem strčil do tašky a když jsem přijel domů, tak jsem je hodil do krbu. Takže nenechávejte tam v tém koších, když budete volit babiše, nenechávejte tam, prosím, ten lístek s tím Pavlem, aby se tam náhodou jako omylem Nevyměnil v těch obálkách. Tak mám ještě jeden telefon, ale ten bude muset být krátký. Dobrý večer. Dobrý večer, paní Kapále, tady je Vazmorově, já vás zdravím. Dobrý večer. A já mám jenom jednu takovou informaci rychlou, že mě teda mrzí, že strašně moc mých přátel, kteří by volili pana Vaštu, tak říkali, no jo, já bych ho volil, ale protože ty průzkumy, tak jsem to dal Babišovi. Takže bylo skutečně důležité, aby prostě byly průzkumy v době voleb zakázaný. Mm -hmm. Takový to zveřejňování, kdo No to jenom jsem chtěla rychle že možná se bude blízkat na lepší časy, protože pan Xaver Veselý <laughs> říkal ve svém pořadu, že uvažuje o tom, že by se kandidoval, nebo já nevím, jako ucházel o to, aby se stal ředitelem České televize. A kdyby se tento zázrak podařil, tak by vlastně se určitě změnilo vysílání České televize a tím pádem i ovlivňování milionů lidí této zemi. Můžu vám říct, tak že tento, tento, zázrak, tlučně, tak... tento zázrak se nestane, protože se dovolujou se noví členové rady České televize a protože ta koalice má 108, tak si tam dovolí přesně ty lidi, které potřebuje a ti potom budou volit eventuálně přiditele České televize, takže pan Xaver Resselý naprosto nemá žádnou šanci. No, třeba se něco stane, uvidíme, musíme být optimisté. Jako v radě on už je, on už je člen rady České televize, tak třeba se něco zlomí a uvidíme, no. Tak jo, jo tak mějte se. Nechci, nechci, zdržovat, hezký večer a nashledanou. Nashledanou. Tak já se podívám. Tak vážení přátelé, protože máme dvě a půl minuty do konce, tak tady vemu ještě jednu poslední SMSku a ta zní Dobrý večer. Domníváte se, že Hewitt Packard nezmanipuluje volby i tak, kdyby dostal Andrej Babiš 80%, je podepsán Vratislav. Pane Vratislave, já se obávám, obávám, že tam ty snahy o manipulaci budou, to je celkem naprosto jasné. Vždycky to tak bylo v posledních letech. Ale kdyby byla pravda to, co říkáte, že by měl Babiš 80% hlasů a 20% odevzdaných platných hlasů by měl jenom Pavel, tak se domnívám, že by se to zmanipulovat nedalo. Protože tady by mohl někdo dát ústavní stížnost na přepočítání všech hlasů, jako to bylo v některých státech spojených. Státu amerických, že tam museli přepočítávat fyzicky ty hlasy a skutečně tam zjistili, že tam byly manipulovány, že to bylo otočené, jenomže to už bylo po volvách no a nejvyšší americký soud, protože ten má funkci ústavního soudu, tak ten rozhodl, že volby jsou platné a že dopadly tak, jak dopadnout měly. Takže asi takhle bych to viděl i tady u nás. Vážení posluchači, já se s vámi musím loučit, protože přesně v 16 hodin, 18 hodin začíná Ivan Votava s monitorem a tento má vždycky přesně, přesně natočené do, do času, tak ho nesmím přesu, přesahovat. No a takže se s vámi loučím jenom na hodinku, protože od 19 hodin si tady budu povídat právě s panem Vladimirem Štěpánem. Takže doufám, že budete taky hojně poslouchat. Ode mě to je všechno a já se s vámi pro dnešek, pro tuto hodinu loučím.